Příjemný podvečer z Anaheimu. Vítám vás u druhých zápasů NHL Playoff 2015. Anaheim první zápas prohrál s Winnipegem na domácím ledě. No a teď je před nimi odveta. Winnipeg měl výborný vstup do tohoto utkání. Ukázal rychle střelit branku. Dneska Anaheim musí co nejlépe odpovědět na jejich špatný vstup. Frederik Anderson včera 3 branky. Jak říkám, hodně ten zápas ovlivnila rychlá střelná branka, Pavelec ani jednu. První shutout v tomto playoff. Výborný vstup pro českého brankáře. Je před námi zahajovací hlasování mezi Sheffieldem a Getzlaffem. Getzlaff úspěšnější, začalo druhé utkání této série. Corey Perry musí postoupit to zpátky dozadu. Getzlaff. Perry. Beleský a Pavelec. Wheeler. Kane. Čistý strom. Getzlaff. Wheeler. Sheffield. Brad Stewart. Kane. Anderson vyráží. Beauchemin. Už hraje opět Winnipeg. Pouze na chvíli. Zůstal let na ledě a rychle se oklepal. A Winnipeg vede 1-0. Brian Little po asistenci Frolíka otevírá skóre tohoto utkání. Velká chyba obrany Anaheimu. A opět rychlý gol. Špatný vstup do utkání od Anaheimu. Po druhé za sebou. Na tom by měli hráči zapracovat. Lowry. Tedy spíš jen o to, jak dlouho vydrží ještě Pavelcová neprůstřelnost. Kessler. Zkoušel vystřelit přes obránce, ale tam bylo plno. Kessler. Koliano, Kessler dostával zpátky kotouč, ale Pardy byl proti, Frolík. Snažil se najít rychle svého spoluhráče. Našel ho, ale nepřesně. Kessler. Opět nedostal prostor ke střele. Brian Little v offsideu. 8,5 minuty do konce první třetiny. Jets vedou na ledě Anaheimu i ve druhém utkání této série. Bogosian. Pouze Klingholmovi. Beauchemin. Wow. Hned 4 hráči spadli najednou. A 3 z toho byli hráči Winnipegu. A štěstí pro ně. Hráči Anaheimu nedokázali najít kotouč dřív než jejich obránci. Pavelec vyráží. Gilliardy. Bogosian nahazuje kotouč do útočného pásma. Odchází střídat. Winnipeg skvěle brání. A hraje hodně tvrdě, což možná Anaheimu tolik nevyhovuje. Sheffield. A hlavně Winnipeg dává góly. Anaheim v prvním utkání ani jedna branka.
A dneska se mu také zatím nedaří proti skvělému Pavelcovi. A skvělé Ondra Pavelec. Tečovaná střela, hodně nebezpečná, ale Pavelcovi se ten gol zastavil na betonu. Takže se nedostal za brankovou čáru. Opět výborně Pavelec. Škoda teďkon pro Anaheim. Výbornou pozici si vypracoval jejich útočník, ale nedokázal přihrát Etemovi do prázdné brány. První třetina končí, Winnipeg vede stejně jako v minulém utkání 1-0. Pavelec stále neprůstřelný, už 80 minut. Drží neprůstřelnost. Perry. Ale zase nepřesná přihrávka. Evander Kane. Sheffield se střelen na modré čáře. Ale hráči Winnipegu skvěle brání, skvěle se vrací a nedávají možnost útočníkům Anaheimu ohrozit nějak vážný Pavelce. Pavel zatím nemá moc práce. Enstrem. Tohle bude zakázané uvolnění. Tak nebude. Začí rozpažili, že obránce mohl hrát. Fowler. Smith Pelly. Ještě udržel kotouč. Kesslerova střela. Cogliano. Bude se vylučovat. Anaheim se hraje první přesilovku v tomto utkání. Smith Pelly na zadní tyči. Stále se ještě nepřerušilo. Kessler. Cogliano. Až teď se přeruší hra. A bude to 5-3 dokonce. Rozhodčí udělal dva fauly. Přesilovka 5-3, Michal Frolík odchází na trestnou lavici. Do jeho hráče jsem nestihl, ale šance pro Anaheim jako hrom. Vyrovnat a připravit Pavelce o jeho neprůstřelnost. Belecký netrefil přesně. Nebo lépe řečeno, Pavelec výborně zasáhl. Kotouč za bránou Anaheimu. Anaheim musí rozjíždět novou akci a skvěle. Slater. Tady jako řešil puk pouze na chvíli. By měl rychle dozadu. Getzlaff na poslední chvíli sražen. Už jsem viděl jako to, že se třepe v síti. Protože Pavlec odklouzal s tou přihrávkou. Na ledě je první přesilovková linea. Getzlaff, Perry a Beleský. Zatím ale nic nevymysleli hráči Anaheimu v této přesilovce. Naopak Winnipeg se skvěle brání. A vzniklo to z té pasáže, kdy Anaheim se dokázal dostat do hry. Přesilovka 5-3 nevyužita, to už víme jistě. Anaheim v ní nic extra nepředvedl. Getzlaff dostal kotouč na paty. Frolík výborně a Sheffield může jít do útoku. Sheffield proti Andersonovi, Anderson vyráží. Beleský. A Pavelcová pačka. Pavelec stále drží neprůstřelnost, která minutu od minuty roste a roste. Tím ale nemá nějak extra těžký zákroky. Co budeme povídat?
Lidl. Led. Frolic. Led. Chyba ikon trefený první hráč. Etem. Srazil se ale s Lindholmem, to je smůly pro Anaheim. Když už Lindholm mohl střelit, tak mu pod nohy padl jeho vlastní spoluhráč Etem a celou mu zblokoval. Škoda, ikon offside, ve kterém byl Etem. A je tu první bitka, Perdy proti Etemovi. Hráči Anaheimu se snaží rozhodit. Nějak obranu Winnipegu a tím Etem výborně bojuje. S obráncem Winnipegu, který je o dost větší a těžší. A Pardy padá k ledu, Etem složil Pardyho. Čtvrtá lajna Anaheimu teď vyprovokovala bitku. Etem odchází jako vítěz z této bitky. Třetí lajna. Anaheimu proti první Winnipegu. Lajer začíná trochu taktizovat. Karlsson. Silfverberg. Silfverberg zkoušel na bližší tyč. Skvěle Pavelec. Tak to jsme říkali, že Pavelec neměl moc práce, tak teď už to můžeme změnit. Pavlec má plné ruce práce. A ne, začíná víc bruset, ale přichází gol do jejich sítě, Sheffield. Zvyšuje 2-0. Nenápadný backendový pokus. Marka Sheffielda. Končí mezi betonama. Andersona. No a Anaheim prohrává 2-0 na domácím ledě. Výborně hrající Winnipeg. A horní tyč teďkon zachránila Ondřej Pavelce. Škoda, já jsem tam chtěl pinknout jenom. Frolík. Cogliano. Kessler. Hledá zpátky Cogliana. Ten byl ale obsazen. A skvěle Pavelec teďkon. Na poslední chvíli vykoupil kotouč, který už mířil do sítě. Neuvěřitelný zákrok Ondry Pavelce. Poslední vteřině utkání, tady druhé třetiny, Pavelec zachránil svůj tým. Tady ten zákrok. Dyn tak vykopl, no a tady je gól. Tady zatím dává dvoubranka vedení. A Anaheim nemá co nazbyt. Prohrávají ve druhém utkání už 2-0. Úplně stejné utkání jako to první. Můžeme vidět tady v Anaheimu s tou změnou, že Matt Beleski snižuje na 2-1. Na začátku třetí třetiny po 36 vteřinách. Anaheim snižuje na 2-1 a překonává poprvé v této sérii Ondřej Pavelce. 100 minut a 36 vteřin. Drže Pavelec neprůstřelnost. Playoff. A Anaheim je zpátky ve hře. Uvidíme, co to udělá s Ondrou Pavelcem. Je dostal takhle rychlej gol. Po tak dlouhé době. Těžko ale mohl spoléhat na to, že by vydržel až do konce. Celá této série bez gólu. Bylo asi hodně komické.
Anaheim zvýšil tlak, začali lépe bruslit. Už ve druhé třetině měl hodně štěstí Ondra Pavelec. A se to nasčítalo, no a přichází trest. V podobě snižující branky. Frolí tyko mohl opět poslat Winnipeg do dvoubrankového vedení. Kessler v offsideu. Trouba. A Jacob Trouba trefuje. Horní růžek Andersonovy brány. Winnipeg vede 3-1. To nejlepší, co mohli hráči Winnipeg udělat. První celá byla zblokovaná, ta druhá sedla Troubovi hodně dobře. Tři jedna. Vede Winnipeg. Corey Perry. Ryan Getzlaff. Škoda. Vyfugl jen. No haze jako to, už tam bude první Perry. Beleský, Perry. Perry se dostal až před Pavelce, ale ten potvrzuje svoji brankářskou nadvládu v celém playoff. Vatanen, Pavelec s koncem hole. A teď vrážečkou. Vyrazil kotouč. Fowler, Heatley. Tobias Sandström výborně na modré čáře. Smith Pelly. Ale Winnipeg se skvěle brání. Není kudy. Se dostat Pavelcovi. Sheffield. Vrance Vatanen na útočném výletě. Rozkoušel Pavelcovou pozornost pouze. Bude se vylučovat. Winnipeg bude hrát znovu v oslabení a 5,5 minuty před koncem. To není úplně ideální situace. Pavelec Konza dělal práci, ale naštěstí pro Winnipeg to vyřešil. Andrej Pavelec, zatím nejlepší brankář celé playoff. Nejen této série, ale svými procentami a číslami uchvacuje a předčnívá všechny brankáře. Kotouč vyhozený přes všechny čáry a Anaheim musí začínat spoza své brány. Getzlaff. A Getzlaff to připravil velmi dobře a je to gol! Matt Beleský svou druhou brankou v tomto utkání snižuje na 3-2. Getzlaff to připravil velmi dobře, Beleský na poprvé minul. Pak se Kutovič vzal po druhé, no a dostal hodně prostoru a trefil přesně pod víko. Počkal, až si Pavelec klekne, no a o horní tyčku otřel Kotouč. 3-2. Tento zápas bude mít ještě zajímavý závěr. Kane přestřeluje, Wheeler. A Ryan Getzlaff.
A Getzlaf vyrovnává na 3-3. Getzlaf zachytil přihrávku, která měla jít na modrou čáru u jeho obráncům a skvělou kličkou a nechytatelným zakončením překonává Pavelce. Je vyrovnáno 3-3. Anaheim rychle vyrovnal. Během minuty a půl. Přesně minuty a 36 vteřin. Střel Anaheim dvě branky. A rázem je na koni. Další Pavelcův zákrok. Frolík. Pogliano. Pavel Stekon skvěle. Pogliano. Výborně Enström. A je tu bitka. Brian Getzlaf a proti němu Zak Bogosian. Kapitán Anaheimu Ryan Getzlaf nedal Bogosianovi žádnou šanci, složil ho. Anaheim vítězí v druhé bitce. Cogliano, možná takticky Simu Pavelce. Nasledovala bitka a vhazování v klíčovém pásmu. Kane. Wheeler. Škoda, zakázané uvolnění. Teď Anderson se sedl na ledě. Ale byl to bez potrestání od hráčů a Anaheimu. Sheffield dává gol z otočky. Winnipeg vede 4-3. Sheffield zamířil přesně mezi betony Andersona. Tak to je rána pro Anaheim. A když přichází offside. Anaheim přes chvíli vyhrál bitku, jenže 25 vteřin před koncem inkasuje gól. Tři střely ve třetí třetině předvedl Winnipeg. A z toho dal dvě branky. A Winnipeg tento zápas už zvládne. Winnipeg vítězí ve druhém utkání. Na ledě Anaheimu, tentokrát 4-3. A odváží si další cenný skalp z Anaheimu. 2-0. Vedení v této sérii Ondřej Pavelec sice dneska třikrát inkasoval, ale dvě třetiny držel neprůstřelnost. A zatím se s vámi loučím z tohoto utkání. A doufám, že se uvidíme u dalšího zápasu. Další série, zatím tedy ahoj a těším se na vás.